všichni. Ale všichni. Sakra, jak já bych to jenom... Všechno je trapný. Ahoj lidi. Ahoj. Ahoj všichni. Ahoj lidi. Ahoj, já vás vítám na svém YouTubeovém kanálu a taky ve svém bytě. A hlavně u videa, který určitě všichni moc dobře znáte. Který určitě všichni dobře znáte, jmenuje se 50 faktů o mně. Z různých typů a rad, který jsem dostala, jsem zjistila, že je vlastně nejlepší, když se ten YouTuber trošku tomu publiku otevře, když mu prostě ze sebe něco odhalí. Takže proto takovýhle video a začneme pěkně z hosta. U jedení jídla nedokážu nepolikat vzduch, díky čemuž pak strašně krkám, ale prostě nejde to jinak. Neumím zatnout lýtko ani stehní sval. Umím otáčet jazyk ze strany na stranu. Do pusy si mi vyjde iPhone 5. Denise znamená božské dítě a Pfouser člověk, co se stará o pávy, takže moje jméno v indiánštině by znamenalo božské dítě, které se stará o pávy. Mám dobrou paměť, možná i proto, že jsem herečka a často si ji cvičím, ale pamatuju si jenom to, co chci. Hlavně kraviny. Neustále ztrácím sponky a gumičky. Vlasy si myju každý den. Po dědovi mám fakt hezký písmo. Skáču lidem do řeči, ale sama to strašně nesnáším. Hrozně mě baví vyprávět historky o tom, jak jsem blbá a co se mi zase stalo za trapas. A strašně mě baví, když to vypráví i někdo jiný. Když si s něčím nevím rady, tak zavolám mámě. Umím fakt dobře lyžovat, ale nikdy se nestála na snowboardu. Jsem alergická na kočky, ale doma mám dvě. No jako když jsem to zjistila až potom, tak už je přece nevyhodím, ne? Nepiju panáky. Pálí mě to, nechutná mi to, je mi potom blbě, nemám jediný důvod, proč bych to pila. A fakt nesnáším, když se mě někdo snaží k tomu vyhecovat. Miluju jógu. Často se mi stává, že o někomu mluvím a on stojí za mnou. Strašně často se mi stává, že na castingu jsem druhá. Při chůzi strašně, ale strašně dupu. Zpívám si písničky, i když neznám text. No, dobrý. Já myslím, že hodně dobrý. Vždycky se oblíbím jedno jídlo a to pak jim pořád a pořád dokola. Takže jsem vlastně takovej gurmánský autista. Jsem skladná, usnu kdykoliv a kdekoliv. Mám staršího bráchu, kterýmu jsem jako malá sloužila jako boxovací pytel. V létě mi vyskáčou pyhy pod nosem. Ne na nose, pod nosem. Jsem pravák. Dřív jsem si myslela, že Ausfahrt je velký, ale fakt velký město, když jsou na ně všude odbočky. Miluju všechno francouzské. Jsem tamagoči. Napapat, vyspinkat, pohrát si, udělat hromádku a jsem spokojená. Mám strašně nízký tlak, takže se mě sestřička u doktora občas ptá, jestli vůbec žiju. Miluju léto, zimu bych dala tak na týden v roce. Vlasy se mi kroutí od přírody. Jak já říkám, od přírody. Miluju, když se kaše zkazí a udělají se v ní hrudky. Nesnáším umravňovací pohledy lidí v restauraci, když já se strašně směju, ale když já si chci vychutnat tichou večeři, tak strašně nesnáším, když vedlejší stůl se furt něčemu směje. Dost si jedu v ezoterice, různých motivačních knížkách a všech těchhletěch věcech. Prostě se mi s tím líp žije. Asi jako každá holka mám narvaný skříně a pocit, že nemám co na sebe. Moje kamarádka Pavla má sešit, kam si zapisuje věci, které jsem zkomolila. Třeba bojí se ho jako čert klíště, ty seš chytrý jako Albert Eiffel, nebo to je jak z Bláta a druhý za 20. Nebudu vám ukazovat jiný úhel tohohle bytu, protože jsem strašný bordelář. Nikdy jsem s nikým nechodila díl jak 2 roky. Nejím po 19. hodině, protože pak prostě nemůžu usnout. Ale já si nekoušu nechty, já si koušu jenom ty kůžičky. Neustále někomu pomáhám. Naplňuje mě to, dělá mi to radost, ale často na to dojíždím. Miluju historky, knížky nebo filmy o tom, jak jsou na sebe lidi hodní. Miluju děti, než vyrostou. Chodím pozdě. Celý život toužím, aby mi někdo udělal tajnou narozeninovou oslavu. Jenomže pak vždycky dostanu strach, že to nikoho nenapadne, tak si ji zase znovu udělám sama. A tohle bych chtěla, aby nezapadlo. Jsem vděčná za všechno, co v životě mám. Jídlo vyhazuju jen v nejnutnějším případě. Takže jsem pak vždycky trošku trapná, že si po každý chci nechat ten zbytek zabalit, ale mě je to prostě líto. Jsem kavárenský povaleč. Tak to je všechno a jestli máme nějaký rysy společný, tak nezoufejte.
Budu ráda, když mě budete sledovat dál, když budete šířit moje videa a když budete odebírat můj kanál. Ahoj!